Dobrý den, vítáme vás ve Foodcast Preview a dnes se podíváme konkrétně na třetí kolo Fortuna Ligy. Davide, jaký je první zápas? Začneme zápasem Sparta Pardubice. Sparta zatím 100% a Pardubice mají na svém kontě po dvou zápasech jeden bod. Nedaří se jim střelecky, i přesto koukal jsem na metriku očekávaných gólů, že mají expected goals se 4,97, tak jsou stále na nule. Budou to muset zlepšit, aby mohli pomýšlet na bodový zisk na letný, protože Sparta určitě nějaký gól dá. To dá, myslím si, že Sparta ten zápas zvládne, ještě se bude potřebovat naladit dobře na největší pravděpodobnost na Kodaň, na, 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 na kvalifikaci o Champions League a očekávám i, i, i plnou letnou znovu, takže tam si myslím, že, že, že Sparta ten zápas to me... zápas vyhraje. Koho očekáváš v bráně? Vorel nebo Vindal? Já bych si přál Wordlise osobně, protože si myslím, že si to jako Wordlis zaslouží za ty výkony, jak už v přípravě a vlastně za tu celou i loňskou sezonu, jak to jsem měl zprávy, jak trénoval, že, že všichni jako byli jako nadšení z něj, i spoluhráči, trenéři, takže já bych si přál jako Wordlise. Ale myslím si, že tam Sparta udělá ten zápas, už, už, tu změnu, že udělá a že budou chtít, aby, aby Vinhal už byl potom tak nějak jako s tím týmem sehranej a, a, a na tu kvalifikaci. Na tu kvalifikaci, no, že? Myslím si, že i s tímhle tím, z tohoto vizí, jako si myslím, že ho dělali a, a... I když ho podle mě tady dělali, tak mu tu vizi tak nějak jako představovali, si myslím. Mm -hmm. no, Pardobice v podstatě stejný problém, jako i v některých zápasech ty minulý sezóny, to znamená, že neměli střelce. Někoho, kdo pravidelně bude ty šance proměňovat, protože herně si myslím, že to je jako pořád velmi dobrý, a čím třeba odešli stopeři, který si myslím, že pro ten jejich styl byli úplně ideální, tak to do jistý míry dokázali nahradit a pořád hrajou velmi kombinačně, ale když vidím teďka to, že jedu na Spartu, tak tohle to je pro Spartu podle mě jako ideální soupeř. Hraješ doma, nejspíš bude plno nebo minimálně jako hodně diváků a budeš mít soupeře, který chce hrát a bude chtít hrát i u tebe doma. Navíc teďka jsme viděli, že Birmančevič ukázal jako dost z toho svého potenciálu. Věřím, že doma bude ještě silnější, trošku sehranější, takže pro Spartu si myslím, že to je úplně ideální varianta, co se soupeře týká, i toho, že hraje v domácím prostředí, aby dala víc gólů a myslím si, že jich padne víc. Přesně tak, Pardubice si museli dávat velký pozor na to, aby Spartu nepouštili do breaku, což udělala Olomouc v prvním kole, dvakrát byla potrestaná Zlín Spartě povolil jenom dva protiútoky, ani jeden nebyl zakončený, takže Zlín se poučil oproti Olomouci, Pardubice si musí zít zase příklad trochu ze Zlína, ale nevím, jestli to půjde. A to je protože... hlavně není filozofie. No? no. právě, no právě. Sparta ale bude muset hrát rychlejc, než ve Zlíně, tam to trošičku drhlo, čekám v základu sadílka, který hru Sparty rozběhá a co mě zaujalo z prvních dvou zápasů Sparty, tak táhne většinu útoku přes prvou stranu, přes Mejdra, přes Birmančeviče. 39 Uhum. útoků přes pravou stranu, středem 28% a přes levou jenom 23%. Přes levou Sparta hlavně breakuje. A je tam efektivnější, odhala no. yeah. dva góly vlastně z strany. No. Ale většina postupných útoků jde zprava, takže znamená to něco pro Pardubice? Ty já si myslím, že je to vědomí, hrajou přes pravou, no. ale nebezpečnější jsou přes levou. No, jako je tam ta, ta variabilita, je u nich teďka si myslím jako slušná, i tím, že Birmančevič prostě ukazuje, že je taky velmi zajímavý dribler. Uh, myslím si, že třeba u Honzy Mejdra, uh, on zbytečně, když vlastně jde jeden na jednoho, tak bych řekl, že jako chce dělat nějaký přešlapovačky v tom smyslu, že jsou hráči, kterým to pomůže v té situaci. Který prostě si získají tu výhodu, protože mají to klamání těla. To děle. vypadá efektně, ale není to efektivní. No, přesně tak. Já si myslím, že u něj tím, že on potom dokáže jít do tahu, tak je podle mě lepší se jako zvolnit a vlastně jako sázet na to, že ta myšlenka plus ty první kroky budou rychlejší a budou stačit na to, že potom ocentruješ. Protože mně vždycky přijde, že jak on jde do té uh, přešlapovačky, takže vlastně jenom jako ztratí čas. Ty hráči, kteří jako už tam jdou do náběhu, tak jsou vlastně potom moc, moc ve vápně a nejsou schopní se na to dobře odrazit a on si vlastně tu situaci ani jako nevytvoří tak, aby ten centr mohl dát komfortně. Takže tohle to, když podle mě zjednoduší, tak bude právě mnohem efektivnější a budou z toho těžit ty hráči v tom vápně. Pro se budou muset taky zlepšit souboje. Ofenzivní 15. místo v rámci Fortuna je defenzivní 14. místo celkově, jenže mají na to vůbec kádra to taky záleží, no. A podle mě ani COVID to podle mě taky úplně moc nevyžaduje. Nebo, není, nebo jako zatím mi to aspoň tak jako nepřipadá, že by to byl zrovna kouč, který by to měl postavený na tom, že se srážet někde a, a na ty fyzické hře. Takže mm, si to jako o něčem se vypovídá, no. že tyhle ty statistiky mají maj takový, jaký mají teď. Nabídnu tip. Sparta vyhraje s čistým kontem. Ano. Mluvil jsem o tom, že Pardubice mají velký problém se střílením branek. Ty jsi říkal, že Vojta Vorel vychytal dvakrát po sobě čistý konto. Jestli to bude Vorel nebo Vindal? čekám, že Sparta na letný od Pardubic nedostane góla. I když vzájemné zápasy jsou gólový, prosazovali se oba dva celky. Většinou. No, – Oni padaly hezký góly, ale. – No, ale myslím si, že teď v sobotu hmm. to nebude platit a že Sparta vyhraje s klinčítem. Ale vě, dobrý kurz. Podle mě. A zeptám se jenom takhle orientačně na handicap, jestli tam najdeš, Davidem, protože já si myslím, že, ta, že to spartě sedne. Pak jako jak ten soupeř, tak i to, že ten tým je zase už uh, trošičku víc pohromadě a teďka právě mluvím o tom Birmančevičovi, tak cítím, že v tom zápase prostě na tom domácím prostředí bude jako dominovat na té své hmm. straně, stejně jako si myslím, že Hara Slín. A těch šancí tam bude hodně, to jestli oni potom je využijí, to je věc druhá, ale cítím, že těch gólů by právě z kopeček Spartinů mohlo padat víc. Sparta vyhraje o dva a více branek 1,54, takový je kurz ve Fortuně. Posouváme se na další zápas, <coughs> další velký favorit. Slávia doma přivítá Zlín, Slávia ve dvou zápasech pět branek, Potvrzuje to, co se od ní dal čekat. Má velkou ofenzivní sílu, hodně variant v útoku. Expected goals zatím 5-19, takže střelci do čeho se dostanou, to dokážou proměnit. Já čekám, proti zlínu v základu chytila. Co vy? Co to jsem chtěl tě, tě říct, <laughs> těl těl, že tam čekám taky. Ale mají 5-19 a ještě nedali penaltu. Že? A penaltu je 0, kolik 0,75? Expected goals, to takže vlastně, jak to říkáte, jak to říkají ty? Overrated? Ne, ne, ne overperformuje? O, o, ano, overperformujou. Takže, <laughs> takže zatím jim to, zatím to vypadá, že jim to je ten začátek začátek ligy, ligy seda a já čekám, že, že Slávě to doma, doma zvládne. Bude to střelnice? No, já jsem teda i u toho chytila zvědavý, protože trenér Trpišovský si lehce postěžoval, že ještě nemá tu kondici ideální na to, aby... 60, od začátku od zvládne. Zvládne, ale tak jo, chceš tam dávat hráče tak, že víš, že ho budeš muset střídat... Jako nebyl bych si tím úplně jistý, ale samozřejmě těma výkonem, aby si to chytil, zasloužil a tak i tak si myslím, že Slávy prostě bude jako dopředu silná. Zlín bude hrát rozhodně z defenzivního bloku, tak jak se to zkusil teďka i proti Spartě a vždycky, když jsi outsider, a ještě hraješ venku, tak samozřejmě tvůj cíl je jediný a to jako co nejdýl nedostat gol a toho soupeře v podstatě jako znervoznit, protože ten čas potom hraje pro tebe. Jo. Tak tohle to bude podle mě jako cíl z ale jestli se jim to povede, to samozřejmě bude jako hodně složitý. Já si myslím, že Jindřich Trpešovský udělá zase dvě, tři změny, stejně jako mezi prvním a druhým kolem tak i teď to trochu refreshne, dá tam zase jiný kluky, nebo tam vrátí některý kluky, který... A už to budeš stavit vlastně i s výhledem, že přesně hraješ tak, jo. Přesně tak. A proč nedat jako 60 minut Chytilovi, protože budeš mít na lavici třeba Jurečku, který bude hladový, půjde do zápasu, tomu taky jde, mm -hmm. takže proč ne? Navíc Chytil do sebe dostane zápasový tempo a Chytil by mohl dát gól za to ještě není zatím vypsaný kurz, ty budou v pátek až, ale ještě zpět k mý otázce, na kterou jsem nesešel odpověď, jestli to bude Střelnice. Slávě dala z Línu v posledních zápasech 4-4 a 3 góly. Hmm. Jestli padne gol v prvním poločase, tak si myslím, že to střelnice bude, ale pokud by tam přišel nějaký střelecký zmar, že Zlín by to dokázal velmi dobře bránit. Eh, občas jít do nějakého breaku, protože to samozřejmě potom Slávě, slávě donutí nebyt až tak moc otevřená, eh, tak si myslím, že by to. Pokud nepadne gol v první půli, tak by to podle mě střelnice být neměla. Navíc slávy nejspíš bude chybět David Douděra což si myslím, že v té formě obecně a v tom, jak on se naučil v tom systému fungovat, je oslabení. Tome? Já si myslím, že jako ne, nevím úplně střelnice, ale Slávě je doma jako silná. Zase čekám, že přijde spoustu, spoustu lidí, že mi to přijde, jako, že se, jako se Spartou jako hodně i o to přetahují, aby měli ty, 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 návštěvnosti vyšší a, a, a myslím si, že jako ty tři góly, že, že Slávě dá, si myslím. Já jsem narážel na to, že Zlín dokázal Spartu utržet na úzdě, povolil Spartě jenom jeden gól z pokutového kopu, do defenzivy pracovali šefci hodně slušně, didyba skvělý zápas se Spartou, jenže prostě ten jde v sinusoidách, Rozastavení 4-4-2 si myslím, že Pavel Vrba podrží i v Edenu, Slávě hraje 3-4-3 stejně jako Sparta, takže ten obraz hry může být jako fakt hodně podobný, jako rád, že Slávě je doma. Na druhou stranu v Edenu je zatím hrozný trávník. Teď jsem, to, teď jsem, na to myslel, že Zase. bude záležet hodně i na hřišti, aby se to Slávy pod těma nohama jako nerozbilo tím, že budou potřebovat kombinovat, budou potřebovat kombinát rychle, což třeba Spartě úplně ve Zlíně jako nešlo. Tam, když jsem viděl, že ten balon jako rozhopsal, tak tohle by Slávy mohlo hrát víc do karet. A ještě podej, ty jsi zmiňoval to, že Zlín, když dostane možnost, tak musí do breaků a dát pocítit Slávy, že tady je taky a že může zahrozit. A měli by to tahat ševci přes pravou stranu, přes Vukadinoviče, kde očekáváme třeba nalevo Lukáše Provoda, který se furt zřívá s novou pozicí a víme, jak probíhala největší šance z Lína proti Spartě. Vukarinovič utekl po pravém křídle, centroval na zadní, zavíral Fantiš, trefil tyč. Je to cesta, je to návod pro Zlín? Ne, tak rozhodně ta rychlost si myslím, že je právě v tomhle typu zápasu pro toho outsidera je vždycky cestou, protože ty tam jako můžeš využít toho, že ten soupeř konkrétně teďka Slávě může být hodně otevřený a ta rychlost může platit. Sám jsem na to třeba, jak drzej bude Tom Slončík v tom zápase, jak moc si dovolí, nebude se bát a tam potom stačí jeden dribbling v důležitém prostoru a Máš tam ty rychlostní typy, který, na který když to posuneš, tak může přijít e, výhoda. Ale že by jako zlý měl mít až tolik nějakých breakových situací, které by měly slávy trápit, to zase úplně neočekávám. Pro Slončíka to je zápas, kde se může prodat. Ukázat se proti silnému týmu. Poslouchal jsem podcast s Cindrichem Trpešovským a hodně dbá na to, jak zahraje ten hráč proti slávy, mm -hmm. tak pak v hierarchii. V jejich, na nějich přestupový tabuly klesá nebo stoupá, no, může když, když je dobrý, mm -hmm. tak ho mají na radaru jít, logicky, pochopitelně, protože se měřil s tou největší kvalitou ve lize. takže Slončík, jak uspěje proti Zafirisovi Oskarovi, tak může být pro Slávy žádný no. no, Ale k typům ještě. Slávě vyhraje v handicapu o dva góly, 1,41 o tři góly a víc? 2,04? Hmm. Jak říkám, tam bude záležet, když dají gola v první půli. Myslím si, že jich prostě potom padne víc, ale, ale pokud by se to překlenulo do druhého poločasu, za třeba bez brankového stavu, tak těch gólů tolik prostě neočekávám. No. Protože hmm. já si nemyslím, že Zlín, i když bude prohrávat, tak by to měl nějak extra otevřít. Hmm. A shodneme se na Chytilovi na gol teda? Jo. Já taky, jo. Dal bych. Tak. Další zápas. Baník těžký, hmm. těžký. Baník a jeho výkony mají stoupající tendenci. Myslím si, že Pavel Hapal podrží rozestavení 4, 2, 3, 1 a čekal bych, že podrží i základní sestavu, výjima teda Betryho, který dostal červenou kartu. Na pozici pravého stopera má dvě varianty, buď Blažek nebo Friedrich. Já bych teda volil Friedricha, protože Blažek se mi vůbec tím nelíbí. I pohybově to není úplně jako dobrý, ale proto si myslím, že tam bude Fridrich, Uvidíme, jak se rozhodne, ale Tanko, Kubala budou jako hodně zatápět v hmm. defenzivě Plzně. Rychlostní, uh, rychlostní typy. Uh, já jsem mi teda zvědavý jak v Plzni poskládají tu stoperskou trojici, protože teďka v podstatě Hejda hrál zprava a musím říct, že to jako pro mě bylo teda překvapení, že bych ho spíš očekával uprostřed a na pravo hranáče. Takže eh, zajímá mě, jestli tady přijde nějaká změna, protože eh, vlastně v tom posledním ligovém zápase eh, hmm. se Plzeň dostávala do velmi výhodných pozic, na který nevycházely podle mě správně ty typologicky, jako ty hráči. Jakože Hejda zprava měl centrovat. Hejda právě chodil třeba jako měl centrovat, to se v zápase může stát, ale pokud si to jako pravidelně opakuje, tak si myslím, že by to systémově mělo vycházet na hráče, který má tu ofenzivní kreativitu jednoznačně jako vyšší. Jo. A tady půjde o to, jestli to bylo právě systémem soupeře, nebo jestli to je jako systémem Plzni, že takhle by to chtěli praktikovat. Tak sám jsem zvědav, jak nastoupí v té stoperské trojici a zároveň jak si poradí s těmi rychlostními typy baníku. To si myslím, že bude jako extrémně důležitý, že vlastně v tom posledním zápase s Hradcem si myslím, že tam hráli jako na velký riziko, hodně jedna na jedna. A myslím si, že to bylo dané tím, že věděl, že třeba jako vašulín úplně neuteče, ale pokud tam bude někdo jako extrémně rychlej a baník bude schopný to tam jako ten balon dostat, tak může se stát, jako, že na baník třeba může jít třeba tak třikrát, čtyřikrát sám na bránu. Hmm. I proto to, vlastně, co jste všichni vlastně řekli, tak čekáme, že bude Tanko na hřišti, Kubala na hřišti, Everton na hřišti, ale ne Almáši. Že Almáši půjde do hry až třeba v průběhu, ale že zápas rozjedou právě ty rychlostní typy, které budou trhat obranu, natahovat ji. Unaví defenzivu Plzně, která bude po pohárech navíc. Záží tomu, jak taky, že k tomu později přistoupí, jestli bude se chtít taky jako tlačit, anebo to třeba jako nechá chvilku na baníku. Že? budou cestovat, hrajou ve čtvrtek, budou cestovat. To Nevím, ne, nevíme, s jakým výsledkem, tak aby je třeba jako nenechali, nenechali hmm. trošku že ty iniciativy hmm. i, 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 na Ostravě, no. Ještě řeknu jedno jméno, který bych možná se nebál implementovat do sestavy Plzně. Pavel Šulc. Hmm. Dobrá minulá sezóna ve Blonci. pravý wingback, pravý back, pravý křídlo, střední záložník. Já bych ho chtěl vidět na place. Je pravda, že ta varianta na pravýho wingbacka si myslím, že by mu mohla jako vyhovovat v té minulé sezóně. Ve Blonci ukazoval v některých zápasech dobrý výkony a to, že s tou pozicí se dokáže zžít. Takže jo, varianta, varianta to je, Davide. A další varianta, Adam Lkanova, zatím se mi úplně nepozdává, i když ho hodnotím jako velmi kvalitního fotbalistu. Nepotkal se třeba z kraje sezóny úplně s formou, daleka by ho neodepisoval, ale klidně na jeho pozici bych proti baníku viděl Romana Květa. Ofenzivní záložník, to, co je mu blízký, blízko k brance, střelba. Romane, běž na plac, střílej, střílej, střílej. Je nebezpečný protože, v těch pozicích. No, tam se vlastně vykopal, tam si udělal no. přestup do Plzně. Hrával hodně níž, teďko pojď hrát desítku a ukaž, že seš právě na kádru, že jsi nebezpečný pořád a víme, jak teďko je Plzeň trochu v křeči ofenzivě, proč si nepomoc střelou z dálky hmm. od květa? Jo. Jo, to uh, máš, pravdu, Davide. Jako, myslím si, že to jako je varianta, uh, velmi zajímavá. Uh, Mně teď obecně v Plzeň přijde, že jim to jako samozřejmě trochu drhne, že to je vlastně taková akce a až pak přijde ta reakce, že tam není, uh, že tam jako celkově tam není to prolínání těch myšlenek, těch hráčů, že vlastně trošku anticipují toho svého spoluhráče, co bude dělat a vlastně jsou tam jako o krok dřív. Jo, vždycky přijde přihrávka, až potom tam jde ten náběh. To sami se vidělo u těch centrů ze stran do té kapsy, že ty hráči tam jsou prostě pozdě a dřív tam ta Plzeň zvládal být čas. Jako čekali to, měli společnou myšlenku a to si myslím, že tohle, jak Plzeň vyřeší, tak samozřejmě bude mnohem účelnější. Protože v přípravě Plzeň ale dávala. Mm -hmm. Příprava mistrák je něco jiného samozřejmě, ale ty hráči v ofenzivě Chory, Durosinmi, Vidra, Kliment, Květ, Vlkanova, z hmm. těch bombardáci, který dávat goly umějí. To je me. to jenom otázka času. Hmm. Otázka na tělo. Udrží tvůj kamarád Jindra Staněk čistý konto? Já věřím, že jo. Věřím, že jo. Nečekal jsem. jsem. nic jiného. <laughs> <teda. laughs> ne jako bacha na baník, jo, protože sice dali jenom jeden gol, ale expected goal z 3,8. Hmm. Jo, ten tanko bude zlobit, bude nepříjemný. A ještě jedna věc, být Pavlem Hapalem, tak fakt nechám pohromadě tu základní Renáčku, co nastoupila proti Slovácku. Vypadalo to slušně, ať se sehrajou. Dát jim prostě čas, minimum změn, ať hrajou takhle po spolu, herní střed, tetou, Boula, v pohodě, dejme jim čas a kluci to vrátí. Přesně Myslím. tak. Remíza za dvojitý šanci to je typ, který bych se nebál doporučit tady v tom zápase. Hmm, Minimálně poločase může být opatrnější 1,97. Hmm. A nebo klidně golovej, ale nemyslím si, že by to mělo být tak, že jeden tým bude Když prostě zapíkaný. Ten chce málo gol. Bohužel, Toto ale, že, čistý že, že budou, budou zapíkaný jako uh, u svýho vápna, nemyslím si, že to ani Plzeň to neudělá, ani Baník, že ten zápas bude relativně otevřenější. Jediný, co by ty góly mohlo hatit, kdyby se to jako celý odehrávalo v tom středu bez nějakého jako velkého nápadu a bylo by to prostě jenom boj. Tam si myslím, že potom by mohl být samozřejmě s těma gólama trošičku problém. A já si myslím, že bude jako záležet, v jakém rozpoložení se vrátí Plzeň hmm. potom v pátek. Dobrým, protože postoupí. Tak. Budeme, My si to, tomu... přát. Budeme se to přát. Ty jsi chtěl zápas Slováckou Lomouc ještě. Hmm. Proč? Tak ty týmy se umístily samozřejmě v té minulé sezóně vysoko. Myslím si, že mají jako velmi kvalitní káder. Sigma v tom minulém kole jediná zvítězila doma, takže jako naskočila na tu vlnu z té přípravy a myslím si, že obecně ten tým hraje velmi dobře. Tuším, že Juliš bude hodně zlobit, pokud nastoupí, a věřím, že nastoupí. Nic nesvědčuje tomu, že by neměl. A Slovácko je sice silný, No, ale Sigma bude chtít hrát, jo? Bude, nebude se toho bát a i ta rychlost tam. Jo? Takže podle mě to by mohl být golový zápas. Ač to historicky podle mě takhle úplně nebývalo, tak teďka cítím, že by mohly padat branky. má jak to vidíš ty? Já věřím, že by to mohl být dobrý fotbal. Nevím úplně, jak branky, ale ty týmy jsou postavené tak, že chtějí hrát oba dva, že, že vědějí, co chtějí hrát. Že i trenérsky jsou jako velice dobře vedený oba dva, takže věřím, že by to mohl být pro lidi, pro lidi dobrý fotbal. Zájemný zápas a výsledky 2-2, 0-0, 1-2, 1-0, 0-3. Hmm? Pro to je otevřený zápas, kde může být jako fakt úplně všechno. Jednička, kříž, dvojka, těžký. Kdo na skočí na hrotu, Davide? Slovácka. Na hrotu Slovácka? Já bych furt nechal Vechetu. Vechetu a hmm. Sisila na tom podle mě nebude ještě konečně 100 pro? To je otázka, no? Pak máš variantu s rychlonožkou Juroškou, který je hodně platný do hry, jako, jako střídající hráč, 60. do ty unavený defenzivy a furt si myslím, že zápas rozběhne ve cheta. OK. Tak. To byly pro nás největší asi šlágry, které se budou hrát v rámci třetího kola Fortuna ligy. Ale hrát se budou samozřejmě ještě další zajímavé zápasy, Karviná Mladá Boleslav? No, jako Karvina si myslím, že doma bude obecně nepříjemná. Pořád pojedou na tom hypeu z, z té druhé ligy. Takže myslím si, že to bude remíza, ale že Boleslav má tu kvalitu. To má. Já si myslím, že jako Boleslav by mohla využít toho, jak se vrátili do toho zápasu s Libercem v minulém kole. Takže já, že bude v hypeu. Že budou, jako, jak říká Poli, v hajpu a, a, že by mohl dát suchož další gól. Hradec otvírá nový stadion zápasem s Českými Budějovicema. Vítězství od roku 1,8. Určitě se to všichni přejou. Na východě Čech dojde k tomu? Hmm, jako Je, happy and dobrý. já věřím, byl... že jo, že s tím, vším, co se bude okolo toho, toho dí, toho stadionu, že předpokládaný asi bude, že bude plno, že to lidi bude zajímat, tak ten výsledek by byl, by byl dobrý, kdyby Hradec doma vyhrál. Já jsem si to bude remíza. Liberec Bohemka. Jedna. Stadion u si bude juchat? Bohemka po poháru? Pro bohemku složitý po poháru. Že, ale bez cestování už? Bez cestování, ale, ale pořád, pořád těžký zápas s velkou pravděpodobností asi taky jako o hodně běhání bez balonu. A když je... asi jo. asi. Jako Liberec asi, liberace asi liberace. nebude vyhovovat ta zajištěná uh, obrana formace Bohemky. Ale pořád si tak troufám tu lidi, že s tím náročným programem uh, to Liberec zvládne a dá víc Poslední zápas, o kterém se pobavíme, teplice jablonec Hele, jednička, 2.45. Teplice prostě jsou v laufu, jedou. Jablonec třetí zápas venku. Zatím se hledají. Mm -hmm. Kluci, Radka Látala. Já si myslím, že Teplice má je pojedou dál. Trubač gól a Teplice jedna. 245. Je to hodně očekávaný takový. Tam cítím, že taky nějaké překvapení musí přijít a, a, myslím si, že by to mohl být tenhle zápas, že se právě, že aspoň nějak budou vychytné jablonec. Zase. A záleží si jako... Tak půjdeš proti taky... mě nebo proti podimu? Já bych šel na remízu. K remízka. Já hmm. taky remízu. Jo, Já bych šel Sice na remízu, 6, že... Takže jdeš proti mě teda jako <laughs> <laughs> záleží, jak na tom jako teplice, že rozejde tu sezonu výborně a záleží, co jsou schopni jako udržet 3, 4, 5, 6 kol jako na, na tom. Jako na, kdyby se ta série Tak, jako tak, tu sezonu, tu sezonu nastartuješ úplně skvěle, že jo, pak už se ti A nemusíš že? koukat třeba na spodek tabulky, tak. můžeš se koukat na ten klidný střed. a sebevědomí do sebevědomí každého Staneš jako v ten... Myslím si, že může být i hodně lidí, což bylo v prvním kole, na stínadlech může to pokračovat ten trend, i když nepřijede Plzeň, přijede abonec, tak to může být furt dobrý, dobrý počasí, dobrý trávník, já říkám pořád jedna. Nepřemluvili jste mě. No, OK, dobře. Tak jo, to bylo tedy třetí kolo Fortuna Ligy. Já se budu hodně těšit, teda. musím říct, že jako každý to kolo, jak jsem po té přípravě byl natěšený, tak mě baví víc a víc, už hlavně se tam propisují různý příběhy a je na co se koukat, tak já věřím, že to bude hodně gólový, že bude hodně diváků, no a že vás to bude bavit. Tomáši, díky, že jsi přišel do Foodcastu. Já děkuji za pozvání. A držíme ti palce, ať máš nějaký, nějaký skvělý angažmá, kde budeš spokojený nejenom ty, ale i rodina. Děkuji moc. A vám divákům přejeme, ať se vám líbí je třetí kolo Fortuna Legy. Už za chvíli začíná. Těšme se na něj. Ahoj. Hezký víkend.